Dneska se, kluci a holky, opět budeme podívat na ome.tv a každému svýmu divákovi dám otázku, na kterou mu budu muset popravdě odpovědět, ale má to jeden háček. Bude mít pouze nárok na jednu jedinou otázku. Jdeme na to. Čau. Jo, sorry, kámo, mikra trošičku blbne. Pojď, hele, borci, počkejte, máte nárok na jednu jedinou otázku, na kterou vám musím odpovědět, takže se ptejte. Ale můžete jenom jednu otázku. Pojď, já počkám celý den, já si mi tu bere nic nedělám důležitýho. Ano, natáčím, děkuji za otázku. Ahoj. Znáš mě? Jo. Dobře, hele, v tom případě máš nárok na jednu jedinou otázku, na kterou ti musím odpovědět. Pojď sem, per to do mě. Natáčíš? Právě teď? Jo. Jo, natáčím, a už se na to zeptal člověk před tebou, takže ano, a děkuji za otázku. Cože? OK, tak to je dobrá náhoda. OK. Haló? Co? Kámo, vůbec nevím, co se tam dělo. Vůbec nevím, nepochopil jsem. Čau. Kakao. Neznám tě od někač. Co? Já se tě od někač neznám. A co? No co, tebe já se neznám od někať. Já tě nerozumím. Tak čau. Omega Porty, čau! Čus! Čau! Hele, borci, máte nárok na jednu jedinou otázku a já vám na ní musím odpovědět. Perte to do mě. Omega! No my nevíme, počkat. A my nejsme borci, my jsme borkyně. Tak borkyně, omlouvám se, no, borkyně. No, my nevíme, počkat. Cokoliv, perte to do mě. Jednu jedinou otázku. Sakram. My o tobě víme všechno. Nevíte o mě všechno. My jsme stalkeři a my tě stalkujeme, víš? OK. Ne, tak počkat, musíme něco vymyslet. Come on, berte to do mě. My nevíme, sakra. Jaký je tvoje nejoblíbenější roční období, co? Sakra, léto. Děkuji léto. Za otázku. Ano, léto, mějte se krásně. Ahoj. Jo, čau. Dobrý den. To jsi ty Party? Ano, jsem to já, nefalšovaný Porty Kong. Hele, když jsem na tebe takhle narazil, máš nárok na jednu jedinou otázku a já ti na ni musím odpovědět, ale může to být jenom jedna. Nejsem fake. Nejsem fake a to je tvoje otázka, děkujeme. Tady Porty. Tady Porty. Kam jdete na výlet? Čau. Čus, kam jdete na výlet někam? My nejdeme na výlet. Hele, borci, jelikož jste na vás tady takhle krásně narazil, máte nárok na jednu otázku. No, povídej. No vy máte nárok na jednu jedinou otázku, na kterou já vám musím odpovědět. Každý má jednu. Ne. Jednu. Prostě jednu. Vymyslete si jednu a já vám na ní odpovím. Cokoliv. Bude z toho video? Ano, bude a to byla tvoje otázka. Děkujem. Čus. Čau, Party. Čus, kámo, máš dobrý sluchátka. Dík. Hele, prosím tě, když jsi se na tebe tady takhle narazil, máš nárok mi říct jednu jedinou otázku. A já ti na ní musím odpovědět. Cože? Seš jako opravdický. Ano, jsem opravdický a to byla tvoje otázka, kterou jsi měl. Tak se měj. Čau. Já tě od někač znám. Já tebe taky, hele. Porty. Jo, je to tak. Hele, když jsem tady na tebe takhle narazil, tak já točím video, prosím tě. Nevadí ti, že v tom videu budeš? Ne, už jsem po několikátý. Dobře, hele, máš nárok na jednu jedinou otázku, já tě nemusím odpovědět. Ale může být jenom jedna. Ale já nevím. Come on, per to do mě. Jaký to je být youtuber? divný, ale dobrý, jakoby. Jakoby jsem toho nebyla na tvým účtě, se zase super podívat, víš co? Běž, to už jsi měla udělat a já ti děkuji za tvoji otázku, měj se krásně, čau. Kámo, týpek třeba hraje na kytaru a ta kvalita zvuku byla jako kdyby hrál na harmoniku normálně, na tu foukací. OK, dobrý, no. Čus, já už vás vidím po druhý, já jdu dál, ahoj. Můžu si dát fotku, prosím? Pojď, dej si fotku, pojď.
paparazzi? Yes. Tak si vidíme znova, ahoj. To byl... Čau. Čau. Já vás slyším, co se tam šuškáte. Hele, jestli chcete, tak můžete být ve videu, ale musíte mi dát jednu otázku. Může být jenom jedna jediná a já vám na ní musím odpovědět. No. Cokoliv to může být. Come on. Nevím. To je těžký. A počkáme, jako já mám času dost. Cokoliv si vymyslete, come on. Kolik jsem dostala odběratelů? To je krásná otázka, zatím jediná taková, jakoby, jste originální, zatím jste se zeptali jako jediný na takovouhle otázku. Každý se ptal na otázku, která se opakovala furt dokola, byla furt ta stejná. Ale vy jste tady měli jako jediný originální otázku a asi milion, to je milion odběratelů, to je takový dosažitelný a až to budu mít, tak budu velice rád. Já vám moc děkuju za otázku, holky, mějte se krásně a uvidíte se ve videu. Čus. Čau, Porty! Čus, brácho! Čus, Porty! Čus, kámo! Čus, Porty! Kolik vás tam je, ty vole? Zdar! Čus! Hej, Porty, čus! Zdarec! Porty, jak se máš? Mám se dobře a zrovna jsem si tě chtěl zeptat. Porty, všude na Instagramu, na YouTube, i na všude. Cením, borci, cením vás velice moc. Hele, že vás je tolik, tak vám dám nárok ještě na jednu otázku a zeptejte se mě úplně na cokoliv chcete. Na cokoliv, ale může to být jenom jedna otázka. Máš holku? Mám holku a vyšlo s ní dokonce nespočet videí. Tak se jděte hezky, borci. Čus. Tak to je dobře. Čus. Borci! Čus! Natáčíš? Natáčím. Povno, dáš mi do videa? Dám ti do videa a tohle to byla tvoje otázka, na kterou jsi měl nárok, takže se měj krásně, čus. Čau, Porty. Čus, ale borci, než se na něco, počkejte, než se na něco zeptáte, borci, máte nárok na jednu jedinou otázku, jednu, a já vám na ní musím odpovědět. Ok. Tak si něco vymyslete, jednu otázku, a já vám na ní odpovím. Tak nevím. Bude se naší tak se Simonou. Nejseš jediný, který to jméno zkomolil, jo? Mám pár kámošů, který to zkomolili úplně stejně, ale ano, bude rozhodně další video se Soňou. Já vám děkuju za otázku, borci, mějte se krásně, budete ve videu. Čau. Čus. Nebo já jsem tady našla hlavně normálních lidí třeba. Fuj, to vypadá. Jaký fuj, ty vole? Ty vole? Jaký fuj? Víš, jak mě to ranilo? Ano, jsem to já, můžeš si mě vyfutit, ahoj, čau. Já mám kamaráda a on na tobě moc jede a to mi neuvěří. Jak se jmenuje kamarád? David. Tak zdravím Davida, hele, každopádně, když vás tady mám, máte nárok na jednu otázku, na něco se mě zeptat, já vám na to musím odpovědět, ale může být jenom jedna. Jo, jakoby já nevím, veď. Cokoliv, to je úplně jedno, jakákoliv blbost. Jakoby já nevím, já na tebe jakoby nekoukám, veď. A tak to nemusíš na mě koukat. Prej, fuj, to vypadá jako, ty vole. Děkuji. Počkej, na to stop, pošlu mi to. Jo, dobře. Ono to bude na YouTube, jakoby. Ne, prosím vás, vystříhni, prosím, děkuji. No, tak bych nechci. Proč? Vy jste zrovna měli dobrou reakci. Ne, pak prosím, ne. Jedno jsem na toho. Kamera, už jsem pak všude. Tak když jsi všude, tak je to jedno. Hele, já pozdravím, jakže se jmenuje, týpek? David, tak zdravím Davida. A teď já aspoň budu mít David radši. To mě má rád. Že jsem ho pozdravil skrz tebe. Tak si mějte hezky. Čau. Čau. Že prej fuj, ten vypadá jak Porty, kámo. To je to ne... Co? What the fuck? Kámo, mě to úplně ranilo tady, úplně mi buší srdce, úplně mi brečí, úplně mi krvácí. Invisible guy, krásný gauč. Porty? Čus? Pál? Hele, borci, když jsem vás tady takhle potkal, máte nárok na jednu jedinou otázku a já vám na ní musím odpovědět, ale může být jenom jedna. Takže se ptejte, come on, budete ve videu. Budeme ve videu.
ano, teď jsem vám to řekl, abyste se zeptali, takže ano, budete ve videu a tohle byla vaše otázka. Mějte se, čus. OK, kluci a holky, tohle to je všechno pro tady to video. Já doufám, že se vám líbilo. Mé nejoblíbenější reakce tady z toho videa, která se mnou ponese až do konce mého života, je fuj, to vypadá jak porty. Wow. Wow, děkuju holky, fakt jste mi zlepšili náladu. Samozřejmě já budu velice rád, že na tady to video zanecháte like a dáte tady u toho videa 20 000 lajků, stejně jako u té minulý epizody. Já v to budu doufat, budu vám věřit, že to dáte, budu taky velice rád za odběr a zvoneček. Pomalu, ale jistě se blížíme k hranici 600 000 odběratelů, takže rozhodně zanechte odběr, abyste všem ukázali, že jsme ta nejsilnější komunita na CZSK scéně. A v popise videa máš odkaz na merch, ten když si objednáš, budeš patřit do naší silný opičí rodiny. Máš tam trika, batohy, mikiny, čepice a tak dále a tak dále. Ale běž se podívat sám. Ještě počkej, než tady to video vypneš, mám tady pro tebe dvě tady ty videa. Myslím si, že tě zaručeně budou bavit. Pokud si je čirou náhodou neviděl, tak nevím, na co čekáš, běž se na ně hned podívat. No a pokud si je čirou náhodou už viděl, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím čus.